Tak tu korunovaci, jo, půjdeme. Takže prostě velký sál, pojďme král uprostřed takhle. Teďka dvořany prostě po stranách. Ale šašek u něj, dole, dolů. A nedotýkat se od krále musí být mezera, to si nemůžou dovolit. A teďka Judit teda přichází, jo. A jak přichází, tak vy se prolnete zleva doprava ty dvořany, jak to dělají. Pojďte, teď. Já, kdyby se hned naprdel. Já ne, já taky ne. Chyba, tady se nedá zkoušet.